Ajută turcois. Bazének. A úplně skvělý bar u bazénu se židličkama pod vodou. Ale ještě jsme si tady nic nedali. Ivana už je nadšená. Tady se chodí na jídlo. A my máme pokoj. Tady je hasicí přístroj s jasným návodem. Tady super vyprahli naše kopce. Tak tady bydlíme. Rozsvětit. Úplná hajzlík. Super mytí. Čau. Jdeme dál. Tady bydlíme. Tady ubytování s paní. Ivany postýlka, moje postýlka. Koleček, budíček. No, docela super. Tuna. To jsem já. Давай, where you come from? From Czech. Czech Republic. Yeah. Welcome. Herbata, saffron. Hello. Mně někdo říkal, že se máme správně. Zdravství.
rodičkou Valentino, jo, pojedem. Se musíme přezout nahoru, jo? Vyplouváme, to víš, že tady je, ty hory vzádu. Jump to the water. After the boat will move, waiting in this point, we'll do snorkeling from 30 to 40 minutes. Budeme tam asi 30-40 minut na té hlubé zastávce. Máme dopředu, jako na Titaniku. Můžeš, že to tam proto je? Ty ferie, ty morskou vodu. A filtruji vodu. Filtruji morskou vodu. Jdu tady, a tady je auto podávě. Už můžeme jít do vody? To se může skákat tady? A přeskočíme z lodí, ze zhora? Ano, můžete si skočit. Thank you.
Že pana
vymetený na mabej, všichni jsou ve vodě, viď? Řekni, kam jdeme. No, vidíš. Pozrite sa na tie zvláštne také kozy s dlhými ušami. Ti tam sedí. Teda on se pěkně vrtí. To není, víc. Co? Tak to teď ne. Mě to tady mláčí, já se nevím, že počkej, zastaví. Co se tak škrobíš? Tak co, kluci? Co ty? Jsem vybrat. Už má je na ruce. Co? Už má je na ruce, já teďka. Co jsi si brala? Halo, ty jsi mám. Co dva? My nemáme drobny tady totiž, tak jsme si museli koupit dva, no. Jsme si to 3,5, ale nechce. To je málo. Říkali jo, to už začínají být zajíčkany, no. Za rok už to bude po 20, ještě jsme tady letos.
questo ti fa male, ti serve solo soldi. Prendi soldi, dammi il mio, dammi il mio ora. Sarà benissimo. Formenti di fai ban, fai bandi. Oh, ok. We can go. We can move. Just want to get coming in the kitchen. Tak, na tom je Iva. A na tobě proti voja. Jsi hrozně uhrkanej. No? Jsi uhrkanej. Sonia. Yeah? Mose. No, another name they told me last time. I just asked the bosses. They told me Mose. And he told me this is the biggest one. The biggest yeah, we have the river to get some. Pečou se nám placky, no. A čaj asi se nám varí. Něco povídej, proč jsme tady a kde jsme. Co? Na západ slunečka, na západa. Kde? Tam. A kde to je? Na západě. Sinajských horách. Aha. Ještě nezapadá, ale bude. Candy? Tak jsme se zapadlo nad Sinají. Tam byly večeři tady. Why? Yeah.
chladníku. Zřejmě se bude grilovat, máme příbory, svíčky, máme se griluje. Ne, ještě to není, ale už tam jsou zákusky. Nějaký masa a pod se griluje a griluje. Tři pyramidy, u každé pyramidy pro matku, manželku a prvorozenou dceru. Vzadu malá nejmenší pyramida, prostřední a Cheopsova. Malé pyramidy ještě jednou pro matku, manželku a pro prvorozenou dceru. Tam. Dala jsem mu rukou.